Dobrý den! Čau lidi! Vlastně zde je trošku nakřel Tomášem. Takže, Jak se vede? já jsem. Pardon, trošku se nám spadly. Takže, já jsem. Ona je Terezie Mrázková. A já jsem. Jo, ona je Batman, tak to jo. Ona ani neví, kdo jsem, takže. Pardon. A ona je. Kdo jsem? Neřekni to. Jo, Superman! Bingo! Jo, a prosím vás, to je kroužek. Mrázek. Naše firma. Akci! Ano, Bingo! Mrázek kroužek. Firma! Tečko a méčko. Kozalice! Dej mi 5. 5. Takže. O, tam nikdo je. Nevím, asi ne. Tam jsou kapesníky jenom. Ale jako Kapesníky následujou. Ne, tamhle nevím, vezmi. kdo je. Jdu na pátračku, čekaj Jde na tady. pátračku, bacha. Ne. V akci! Kamery! Kapesníky, skáče! Lidožrou. Třetí asi nikdo napad. Zařvi. Ježiši Maria, oni nikdo napad, jdu jí na pomoc. Koukejte se, stále se koukejte. Vidíte? Tady máte kapesníky soft. Kapesníčky. Bože, ona je mrtvá. Vidíte jí? Je mrtvá. Normálně je mrtvá. Co mám dělat? Takže, píchnem jí do břicha. Ježiši Maria, to asi ne. Takže, ona umírá. Taky živá. Ach jo. Dědek Maria. Já se jí bojím, jako normálně. Cože? Co říká? Já nevím. Co říkáš? Ale se to vyřešilo? Už se to vyřešilo. Jsme dobrý, vyřešili jsme to. Nic se neděje, je topo! Je to je nám vypad mobil, jinak poho. Takže naše lady. Lady nám tu. Já nejsem lady, já jsem Batman. Jo, je Batman, tak to jo. Jsem Superman, chápete, to prostě je tečko, Mko, Batman, Líza, Superman. Prostě dobrý jsme. Dobrý čín. Je to dobrý čín. Vyřešili jsme dobrý čín. Takže my se s váma Loučíme. Takže čau. Pa.